Potřebujeme zrychlit a zjednodušit stavební řízení a nechceme na to čekat léta. Předělat celý stavební zákon je určitě zadání na víc než jedno volební období. My bychom chtěli ale v tom stávajícím stavebním zákonu prosadit dílčí změny, které by zrychlily jednotlivé kroky, které jsou nezbytně potřeba k tomu, abyste získali stavební povolení. A přicházíme s návrhem, jak vytvořit díky elektronizaci rychlejší postup schvalování jednotlivých záměrů. Tak, aby stavebníci měli k dispozici například digitální technickou mapu České republiky, díky níž se v tom území s nás zorientují. Aby projektanti měli k dispozici digitální úložiště projektové dokumentace. A chceme také, aby byly k dispozici všechny dokumenty, rozhodnutí i stanoviska dotčených orgánů v digitální podobě na jednom místě. A aby tohle všechno fungovalo a dokázalo se to dobře propojit, tak chceme vytvořit portál stavebníka, díky němuž by bylo možné zadávat ty konkrétní požadavky, žádosti a díky softwaru jednotlivých stavebních úřadů čerpat všech těch výhod, které elektronizace nabízí. Neznamená to rozhodně, že by lidé nemohli přijít na úřad, to z toho nikdy nesmí vymizet. Ale pro ty, kteří zrovna nepotřebují běžet s těmi šanony se spoustou vytištěných papírů na úřad, by tohle měla být velká úleva. A zároveň by to ty kroky mělo opravdu významně zjednodušit. A proto, aby se to všechno mohlo stát, tak jsme svolali pracovní skupinu, ta už se jednou sešla, kde seděli lidé z ministerstev, kde seděli poslanci parlamentu České republiky a také představitelé profesních skupin, projektantů, ale také třeba lidí, kteří se věnují systému BIM, projektování, ale také správy budov v trojrozměrném formátu a byli tam také ti, kteří mají na starosti přípravu a evidenci norem. A v téhle sestavě bychom se chtěli potkávat častěji a už v lednu příštího roku plánujeme další setkání, kde na stole už budou konkrétní paragrafy úprav stavebního zákona, tak aby se celý ten proces zrychlení stavebního řízení mohl spustit.